Jakub Švenda, mladý organický chemik z Ústavu chemie Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. Ve svém úspěšném juniorském grantu řeší přípravu složité přírodní látky forskolinu a jeho syntetických analogů. V rámci tohoto projektu jsme se zabývali molekulou forskolinu, což je přírodní látka s významnou biologickou aktivitou. A tady je extrakt, který je komerčně dostupný a je to ta aktivní komponenta extraktu z těchto látek. Forskolin je jediná známá malá organická molekula, která se přímo váže na enzym adenylcyklázy a stimuluje jeho aktivitu. Adenylcyklázy jsou zase součástí mnoha důležitých aspektů lidské biologie, jako je embryogeneze, srdeční funkce nebo proces stárnutí. V rámci tohoto projektu byly kombinovány metody výpočetní chemie, chemické syntézy a biologické testování v buňkách. V rámci tohoto projektu se nám podařilo vyvinout novou syntézu forskolinu, která vychází z relativně jednoduchých organických fragmentů a sérii chemických transformací se dostává až k cílové struktuře forskolinu, která je relativně složitá molekula. Využili jsme některé klasické reakce, jako je Diels-Alderova reakce pro vystavení toho bicyklického systému A a B kruhu. Velmi zajímavá konstrukce izoxazolu, který je sterický náročný a dovedlo nás to až k relativně velkým množstvím té finální látky forskolinu. A je to momentálně nejkratší syntéza, která byla publikována. Tohle je naše standardní laboratoř pro organickou syntézu, kde trávíme většinu času, hlavně moji studenti, a kde se nám podařilo vyvinout syntézu forskolinu. Je celá řada typů reakcí, které provádíme, od velmi jednoduchých až pod velmi citlivé na vlhkost a kyslík. A tady vidíte některé reakce, které běží pod inertní atmosférou. Jediný analog forskolinu na farmaceutickém trhu je schválen pro použití jako lék při srdečním selhání. Širší využití forskolinu v medicíně zatím naráží na omezenou dostupnost nových derivátů. Vývoj syntézy forskolinu nám zabral minimálně 3 roky. Je to něco, v čem pokračujeme a v podstatě jsme velmi blízko dokončení nové syntézy, druhé generace, která nabízí zase trochu něco jiného, aby jsme maximálně pokryli ten potenciál, který forskolin má. Výsledky výzkumu byly publikovány v prestižním časopise Angewandte Chemie. Jakubu Švendovi se podařilo sestavit kvalitní řešitelský tým, který ve spolupráci s Biofyzikálním ústavem Akademie věd zvládl syntézu přírodní látky forskolinu a především přispěl k vývoji a aplikacím nové metody testování biologické aktivity u tohoto typu látek. Ta naše syntéza vychází z velmi jednoduchých stavebních bločků organických fragmentů, které vedou té složité molekule forskolinu. Tohle je ta vyvinutá syntéza. A když změníte strukturu jednoho z těch fragmentů, tady je to ukázáno z modré na červený fragment, tak se vám změní struktura toho finálního analogu. Takže máte schopnost měnit cíleně strukturu té finální molekuly, což má velký potenciál. Pro tu spolupráci bylo nezbytné, aby jsme vyrobili sérii klonů buněčných, které mají zvýšenou expresi této izoformy, a na nich potom testujeme, jak jsou deriváty forskolinu, které Jakubova skupina připraví, specifické. Následně tady máme připravené různé biologické modely, buněčné a zvířecí, které umožňují tedy následně potom odhadnout nebo testovat, zda by tam bylo to farmakologické využití těch nových derivátů. Použití nebo směr právě spatřujeme v tom, že bychom získali deriváty, které by specificky ovlivňovaly ten selhávající imunitní systém, který způsobuje potom rozvoj kardiovaskulárních onemocnění nebo jiných onemocnění spojených se zánětlivým procesem. Na výzkumu se také podílí Mezinárodní centrum klinického výzkumu u svaté Anny a projekt bude pokračovat. Cílem bude připravit širší set derivátů forskolinu. V podstatě se budeme snažit identifikovat molekuly, které by byly potenciálně zajímavé pro komerční sektor, to znamená inovativní farmaceutické firmy, které by tyto naše molekuly mohly protlačit pokročilou fázi preklinického testování a s ambicí vygenerovat sloučeninu pro klinické testování v pacientech.